Vítejte ve světě produktů společnosti Wacker Neuson. Ukážeme vám, jak správně budete používat naše výrobky. Ale nejdřív to nejdůležitější. Vždy používejte osobní ochranné prostředky požadované u daného stroje. Slouží to vaší vlastní bezpečnosti. Ochranná obuv s integrovanou ocelovou špičkou chrání vaše nohy. Ochrana sluchu chrání vaše uši a ušní bubínky. Přilba chrání před padajícími předměty na staveništi. Vhodné ochranné rukavice zabraňují poranění rukou. Ochranné brýle chrání vaše oči před poletujícími částicemi. Noste reflexní vestu, budete vždy na staveništi dobře viditelní. Při startování uchopte stroj za řídítka. Nastavte plyn na volnoběh nebo stání. Tím se automaticky otevře palivový ventil. 10x vtiskněte palivové čerpadlo, dokud nebude plné paliva. V případě studeného motoru také navíc stiskněte sytič, dokud nezacvakne. Několikrát zatáhněte lanko spouštěče zpětného startéru, dokud motor nenaskočí. Nyní lehce posunujte pákou plynu přes červený prostor. Tím se sytič automaticky vrátí do výchozí polohy. Nechte motor krátce zahřát a poté pomocí páky plynu vytočte motor do požadovaných otáček. Spustí se vibrace a pěch se rozjede vpřed. Během obsluhy vždy držte pěch oběma rukama. Pomalu projíždějte pěchem přes plochu, kterou chcete zhutnit. Vždy dbejte na pevný postoj. Při vypnutí přepněte páku plynu do polohy vypnutí. Motor se zastaví a palivový ventil se automaticky uzavře. Při tankování nejprve zkontrolujte, zda máte model pěchu s jedním nebo dvěma hrdly palivové nádrže. Pokud máte jedno hrdlo palivové nádrže, načerpejte do nádrže směs pro dvoutaktní motor v poměru 1:50 až 1:100. Můžete si koupit hotovou směs pro dvoutaktní motory. Nezapomeňte, že do dvoutaktního motoru nesmíte natankovat normální benzín nebo naftu. Pokud máte model pěchu se dvěma hrdly nádrže, načerpejte olej a benzín zvlášť a k smíchání na směs pro dvoutaktní motor dojde v pěchu. Do nádrže se symbolem palivového stojanu načerpejte benzín. Do nádrže se symbolem oleje potřebujete dolít olej pro dvoutaktní motory pouze po každých 120 hodinách provozu pěchu. V návodu k obsluze naleznete podrobné informace k tomuto stroji. Máte nějaké dotazy ohledně uvedení do provozu nebo k tomuto zařízení? Obraťte se na svou kontaktní osobu. Ráda vám dále pomůže. Nebo nám zavolejte na číslo 0800. Pokud máte zájem o další produkty Wacker Neuson, obraťte se na svou kontaktní osobu na místě. Nebo nás navštivte na www.wackerneuson.com.